Hráči se dají do půl kruhu. Na téma postupně zaspívají. Já nechci vypadat, že jsem hloupý. Můžete jenom tak namátkově někdo říct, co to je indolent? Neskuli pružný. Ví někdo, co to je indolent? Je tady někdo, kdo to napsal? Jestli aspoň děkuju za světlo. Přizná se někdo, kdo to napsal? Tak tady mě nic nepřekvapuje. Co znamená indolent, prosím? Ne? Indolent. Dobře. Viděj, dobře. Co to je? Co nevím. Jsi taky indolent. Pružný indolent. Pružný indolent. Lupa. Pružný indolent. Jsem hloupý, ale pružný. Jsem hloupý,
světlo. Poslední, závěrečné a zdá se, že i nejdůležitější hlasování, které rozhodne všechno. Ale sedmi. Poslední bod získal, ale získává a tím taky vyhrává tým Klikán!